Bezpečné místo. Pohodlně se usaďte nebo položte. Zavřete si oči a chviličku zaměřte svou pozornost na váš dech. Dělejte si takový hlubší nádech a výdech a ještě si trošku třeba upravte tu polohu. Uvolněte se ještě trošku víc, uvelepte se do toho sedu nebo lehu. Povolte napětí. S výdechem můžete si představovat, jak se uvolňují svaly vašeho těla a můžete se úplně jakoby opřít do té podložky, na čem buď sedíte nebo ležíte. Úplně se vlastně můžete odevzdat té opoře, která vás drží. A potom si představte nějaké místo, kde cítíte naprostý pocit bezpečí, naprosté uvolnění a pocit absolutního klidu. Může to být buď nějaké místo, které znáte, třeba kde jste byli, nebo kam jezdíváte, nebo to může být něco smyšleného, něco, kde byste třeba si přáli být, nebo nechte úplně volně, co vám vaše představivost nabídne. Jo, může to být opravdu naprosto cokoliv. Může to být nejkrásnější místo na světě, nějaká pláž s palmama a průzračným mořem, nebo naopak třeba nějaké zasněžené hory a tichá majestátnost vlastně těch hor, nebo nějaký vonavý prales s opičkama, s motýlkama, s barvičkama. A nebo to může být vaše nějaké místo z dětství, třeba nějaký třešňový sad od babičky a nějaká louka třeba, na které ležíte a beránky na nebi. Jo, může to být vlastně úplně cokoliv, co vám dělá dobře, co vás uvolňuje. Může to být náruč milovaného člověka, a nebo to může být vaše vlastní postel. Jo, cokoliv, co vlastně pro vás stělesňuje absolutně nejvyšší představu o bezpečí a uvolnění. A tohle místo teď chvilku zkoumejte. Prohlédněte si ho do nejmenších detailů. Co tam všechno vidíte kolem sebe, když se pomyslně rozhlédnete. Jaké zvuky v té vaší představě slyšíte? Jaké vůně můžete cítit? Zkrátka, zkuste vnímat tu představu, co nejživěji dokážete, tak, abyste vyloženě cítili, anebo se aspoň co nejživěji představovali, jaké by to bylo, jaký by ten pocit byl. Můžete opravdu jakoby zkusit i cítit na těle. Jo, třeba nějaký větřík, nebo teplo paprsku, nebo pod nohama nějaký materiál, povrch. Jo, zkuste si vlastně vybavit nebo představit, jaké by to bylo, kdyby to v tuto chvilku byla skutečnost. Abyste vlastně měli co nejživější představu v té hlavě. A jakmile budete mít vlastně všechny tady tyto detaily živé, tak zkuste pomyslně jakoby zesílit ještě obraz a zvuk. Jo? Otočte volume doprava, aby vlastně ta představa víc ještě se zbarvila, probarvila, zesílila, aby vlastně jste ji dokázali prožívat úplně jako intenzivně, fyzicky co nejintenzivněji, co dokážete. A všechny ty příjemné pocity, které vám tahle představa přináší, si zkuste jakoby úplně nadechnout dovnitř, do těla, abyste to fakt jako co nejživěji cítili. Aby to bylo nejenom představa, ale prožitek. V každé buňce vašeho těla třeba. A tady v této představě můžete zůstat
tak dlouho, jak chcete. A až budete chtít, až budete mít pocit, že to pro teďka stačilo a pro teďka jste jakoby nasycení a naladění, takhle příjemně, tak se můžete vrátit zase zpátky